Čert je vem, nikde nikdo. Hej, vy kůzelíny, vstávat. Hej, mějte kostrou, nehodlám tady vystát důlek. Nazdar, bando, já vás zdravím u jednoho dema, jmenuje se to Písně z Kalicha, aspoň myslím. Mělo by to být nějak takhle z Písně z Kalicha. Je to demíčko, ale četl jsem o tom, že to je silně inspirovaný Warcraftama trojkama. Řekneme se na to. Jo, je to v raném vývoji, jo, de facto bych řekl, že mají jenom první misi, nebo nějaký feature krátký, jo, je to demo. Hlavní úkoly, vyber Žižku. Na tomhle lese je něco zlověstného. Měli bychom co nejdříve vyrazit. Nesmíme díl otálet. Jo, dňabinku. Co je dobrý. To je poslední loď, která zůstala celá. Divím se, že jsme se v těch neckách všichni neutopili. Ale to se, je to fakt jak, achievement, najdi loď. Je to fakt jako dost, řekl bych, doufám, že jsou mu i chlapi připravený, nebo jim zakroutím krky. Dost Warcraftovitý, kde vy jste v první misi hráli za trola, jeli jste na tom velkovi, že jo, a tam se mě to kladilo, a tam jste teprve poznávali. Čert je vem, nikde nikdo. Hej, vy kůzelíny. A hele, stříbrný groš, ten se bude hodit. Co bylo dobrý? A co jsem blbečci? Jsem nějak přeskočil asi keci. Jo, je tady pár takových jako fíčurek. Máme grošík. Fakt jako taky jste přišli do tábora, kde vylezli... Nám neutečeš. Chlapi, dejte těm bídákům co pro to. Zakladivo zouby. Vláci a váleční zběhové. Budou tady mít někde tábor. Musíme najít naše lidi a rychle opustit les. K čertu, zabili Hinka, parchanti. Easter egg na South Park? Zabili Kennyho, parchanti. Jo, jako, helejte se, mně se... Ten bastard dostal cti rada, na něj. Mně se to líbí. Vám, že se budeš smažit v pekle. Jako musím říct, že se mi to líbí z pohledu, že to je jako o Žižkovi a mám rád takovouhle dobu. Mám rád i tenhle ten styl, já jsem si Warcrafty trojky hrozně moc užil. Jako fakt fest, jo. To bylo... Hele, podívej, puchlo. Další maso na porážku. Hodně jsem si to užil, byl to výborný. Co je to za divnou lávku? Tím chceš říct? Bratře Žižko, věděl jsem, že mě tu jen tak nenecháte. Jsem rád, že jsi zdrav, ale co ostatní? Všechny pochytali. Já měl to štěstí, že jsem se stačil schovat v houští. Už nás moc nezbývá. Tirada a Hinka, chlad malší mrtví. Hladnokrevně zabili ho, ten nabík je takový, že se přelíná. Všichni jsou mrtví. Ty lesní grázlové budou litovat, že se narodili. Dostal popalicí. Taku, aku ještě neviděl. Jako pěkný to je, jo, fakt že jo. Hejbe se to pěkně, kapky, všechno. Má to potenciál, jako podle mě, ta hra, jako nebude špatná. Nebude špatná, jako. Ne, že ne. Jo. Jestli se bude dát stavět, jo, tábor a tohleto, to bude hodně pěkný. Jo, jsem na tu hru hodně zvědavej, upřímně. Neměli jste sem chodit. Teď vás stihne smrt, tak jako ty ostatní. Zapte je! Tak to se ještě uvidí. Takali. Oni mi zabili už takovou spoustu. Konečně. Přemohli jsme ty parchanty. A teď už rychle z tohohle hroznýho lesa. Hmm.
Mám dvě mince ze tří, to je zvláštní. Co to? Tady nic. Okej, jdem dál. Jako... já už jsem to hrál teda. Teda vy tady nestavíte, vy jenom procházíte, jo, je to jako opravdu první mise ve Warcraft 3, kde byste vlastně jenom procházeli, naučili jste se herní prvky, narrator, neboli vypraveč vám jenom řekl, co a jak se děje, jo, že můžete chytit jumpu a tady to, jo, prostě taky ty krásný základy. Říkal jsem základy, že jo, ne záchody. A nevím proč. To se úplně zasek teďka. Jo, není to nic dlouhýho. No, moc nám jich nezbylo teda. Mince. Z těch mincí teda jsem nenašel. Zkusíme to prohledat, hele. Mě by to zajímalo, no, běhlo teprve 6 minut na celých. Jo, to demíčko není dlouhý, prostě lidi, jo. Najdi cestu ven, získa musí přežít, jasně. To demíčko není nějak dlouhý, ale já si to jako užil. Jo, tady v rohu už je konec. A to vůbec nevadí. Se totiž podíváme dál, si to prozkoumáme, proč ne? Jo, mapa vypadá dobře. Jo, je to ve stylu Warcraftu, jak můžete vidět, prostě MS, jo, pohyb. Jo, prostě klasika. Jo, jsou tady už i achievementy, že můžete přežít, jakoby, se všema pěti vojáčkama. Což si myslím, že je super v tom, že vám to dává jakoby příležitost i tohleto 6-minutový demo hrát vícekrát. Jo, což za mě je jako totálně fajn. Co ty si říkáš, že proč je tady divný molo? No, nechápu. Čím je divný? Zvláštní. Hele, tady. Mince. Kamínku. Dobrý, jako proč ne? Co hrozně mi připomíná to taky, jestli jste hráli... Jak ono se to jmenuje? Slezsko. 1800 něco, myslím. 1886, Slezsko. Je to za doby taky husitů. Kde vy hrajete za jistýho husitu, který objevuje démony, jo, a takový, je to fakt jako pěkný, člověče, to bychom se taky někdy mohli zahrát tady, na tom kanále, jako víte jak. Našel jsem 3 z 5, což to mě jako nelíbí. Nešli Warcrafty triky posouvat. Takový otáče, o 98? Kecel bych, nevím. Koukám, hle, snažím se najít jakoby každou tu minci. Ale nic jako nevidím. Pak to procházíme tu mapu celou z jeho zpátky, jo, ale... Musím říct, já jsem tenkrát býval strašný blázen do Warcraftu 3, jako šílený. Já si do dneška pamatuju všechny hlášky skoro. A já jsem je uměl i napodobit, ty peony, ty zelený, od orků. Something in doing? Yes. Yes, my lord. Já jsem je tak cipený, takže mi to ještě tak nejde, jo, ale... Zase práce? Tak já teda jdu. Something in doing? Yes. Yes, my lord.
Být zelený vůbec není jednoduché, říkal mistr Yoda roku 2500 před naším letopočtem. To je hezký efekt tohleto, jak on do toho baští a rozmlátí kus země. Teďka zkusíme ještě, jaký mají ty trasování. No, normální asi. Tam. V pohodě se pohybujou. No, problémos. Ten dá ještě pěkný, jak jsem to povedl. Jo, na to, že to je demo, a je to takový poloprázdný, ne, že ne. Nebudu to jakoby to, jo, že tady jsou jenom stromy, občas takovýhle shooter, tohleto a pár stanů stejně vypadajících, jo. Jenom s trošku jinou barvou. Není, nepůsobí to až tak prázdně, jo, jakoby až takový jako prebuild. Jo, ale dobrý, jako dobrý. Víte co? Brát to s rezervou. Bůh ví, jestli to vůbec dotáhnou do konce. Doufám, že jo, protože na tuhle tu hru se docela těším jako po tomhle tom. Jo, dost by se mi to líbilo. Třeba jako za prvý by to nastartovalo takovou tu českou jakoby scénou herní, která řekl bych je teďka různých jakoby čase, kdy my umíme dělat hry, jo, jako Češi, to v tom žádná, ale jsme teďka něco mezi indie hry, něco jako v českém filmu, jo. My dokážeme vytvořit dobrý film, ale nikdo na to nemá prachy, tak to nedělá. Jo, ale ty lidi jsou talentovaní a tak jdou do cizích zemí a tam, vole, jakoby točí ty filmy, třeba Roden, že jo, a podobně. A myslím, že ten potenciál herní český je mnohem vyšší, než mu tady pouštěj. Jo, protože 2K, že jo, podobně a THQ Nordic bych řekl, že je vlastně asi jediný, který jakoby věří v konečně, Čechu. Jsme na konci lesa. Snad budou naši padlí bratři odpočívat v pokoji. No, nechci vypnout to lišku. Tak, a teď vyrážíme do Plzně. Bylo hezký. Kraťonký. Jak můžete vidět, písen Kalicha, kampaň 1, jo. Kapitola první, myslím si, že by mohli tady mít aspoň jo, více jich těch těch misí, jo, že to bude aspoň nějakým způsobem jako dobrý, no. Můžu se vrátit do hry a zkusit dohledat ty mince, i když nevím. Jako jestli to je vůbec, hele. On tam musí ten blbón sám, koukám. Já mám vince prostě. Jako... jdu do Plzně. Já předpokládám, že to už je po tom, co Žižka je bez očička. Tam jako ten oční kontakt nebude. Takový ten plnej. Večer mi řekni, kde je ta poslední mince. Já jsem blázen, jako já to dokážu hledat klidně půl hodiny. Bych čekal tady, ale tady byla, že jo. Jako nemá ještě vyřešenou mapu nic, je tady vidět, že tady můžete mít pár vojáčků víc. Už by bylo fajn. Ale určitě to bude někde, kde se může dostat, jo. Že jsme to u šutru. To se mohlo být u šutru někde. Auba. Těžko říct. Mluvil o týhle lávce, že jo, ale... Ale, víte jak. A, něco jsem zahlít? Ne, nic, hele, člověče.
Tady to bylo. To nevím, co je. To je nějaká čutora. Co by mě mrzelo, že když mám mi zbývá jeden, že bych ho nenašel. A tady by mohl být. Tady je ten kýbl, tam jsem byl, že jo. Sakra. By ve stromě. Ne, tady nic prostě není. Tady bych čekal ještě. Taky nic. Taky nikde nic, jo. Tady jsme našli jeden, jestli se nepletu. Jako docela chytře schovaný mince. Jak jsem říkal, je to Shadow of Silencia se to jmenuje ta hra. Tak z toho si taky bere, jakoby, řekl bych, velkou inspiraci, protože tam taky sbíráte dukáty český. Jenomže vy ty dukáty pak můžete vyměňovat za něco, jo. Což je jako super cool. Jo, vy tam pak můžete za ně nakupovat a různý výhody mít za to, jo. Že když nemáte štít, tak si v něj koupíte štít. Jo, nebo meče různý. Pak myslím, že můžete i uplácet někoho snad dokonce, jo. No tak, bratře Žižko. Kde pak kurva je poslední mince? A se omáje, podívám, jestli to někde není. Ty poznámky, tak tři. Vy teďka to asi nevidíte, ale to nevadí. Já nechci tohle. Zamyšlení. Zdravím, robaček typu Warcraft na trhu je dost, ale okružení to strategickou mapou zobrazující ovládnutelné zóny, rozvinutou zemi a reakce na vpady nepřátelské armády nebo rebely, vlastně řekl i ovládněna tím, jak dobře to všechno spojuje. To by byla teprve hra. No, kamaráde, jenže ty tu hru nevyvíjíš, to vyvíjí někdo trošku jiný. Připomínalo Warcrafty trojky. Proto jsou tak všichni tlustý. Vyrábí to nějaký vodě, čověče. 10. úroveň ve službě svým. Nabízejí mu tam spolupráci. Je to projekt, tak to i zůstane. Tohle. Je to solo. A docela dobrý, jako, hele. No nic. Týpek aktualizuje. To je dobrý. Týpek aktualizuje, přidal nějaký sloty, prej. Jasně, funguje. Ale kde je ta poslední mince, kurník? Lape. To mi nedělej. To mi, kurník, nedělej. Hmm.
Jako, dám si na to čas, nebojte se, jo, já to teďka jenom přeskočím a zkusím ji najít, jo, ať nečumíte na to, jak tady furt běhám po mapě. Tak jsem to našel, je to, poslední je tady. Tady je schovaný kluk jeden. No nic, helejte se, vrhnu se ještě zpátky, kampaň, restartovat. Říkal jsem achievement za to. A zkusíme to z pěti, přežít to se všema prostě. Jo, dáme si takový rush, vole, docela mě to baví, ty vole, jako fakt, že jo? Na tomhle lese je něco zlověstnýho. Měli bychom co nejdříve vyjet poslední loď, která zůstala celá. Divím se, že jsme se v těch neckách všichni neutopili. Tak schválně, teď se můžete podívat, kde jsou všechny mince. Jo, postupně to vezmu. Vím o tý, že jedna tam. Ježiš, já jsem to už zapomněl všechno. Doufám, že jsou moji chlapi připravený, nebo jim zakroutím krky. Tak pojď, chlape. Čert je vem, nikde nikdo. Hej, vy kůřelíny, vstává. Hej, mějte kostrou, nehodlám tady vystát důlek. To je povyku takhle po ránu. Neremcej a počkat, kde jsou ostatní. Nemáme ponětí. Možná šli na raní lidi. Dobří mateře, no dobrá, jdeme se po nich podívat. Okej, tak, zkusíme to s tím, že nám přežijou všichni. Jo. Každopádně máte první minci tady, v tomhletom pařizu. Hele, stříbrný groš, ten se bude hodit. To je první část. A doufám, že to... neutečeš. Chlapi, dejte těm bídákům co pro to. Vláci a váleční zběhové budou tady mít někde tábor. Musíme najít naše lidi a rychle opustit les. Tak. K čertu, zabili Hinka, parchanti. Parchanti. Jako jediný mužiškovi se doplňuje zdraví, jo? Takže ten je jako docela based. Docela safe. Ten bastard dostal cti rada. Na něj. Doufám, že se budeš smažit v pekle. Tak. Druhá mince je tady v tomhletom kýblu. Jo, tu máme dvě. A škoda, že není posuv po mapě. Jakoby ještě, víte co? Jo, je. Aha, já to mám jenom blbě na straně. Já mám dvě obrazovky, víte co? Takže tak. I safe. Tak. Třetí. Okej. Kluci, zkoušte tady. Hele, podívej, puch. Další maso na poráž. Píška má docela dobrý replenishment life. Třetí mince je tady. V tomhletom kamínku. Co je to za divnou lávku? Tak. Tady najdeme čtvrtý. Bratře Žižko, věděl jsem, že mě tu jen tak nenecháte. Jsem rád, že jsi zdrav, ale co ostatní? Všechny pochytali. Já měl to štěstí, že jsem se stačil schovat v houští. Další metry. Jdeme nalákat. Tak pojď. Jde sem, kluci. Uplníme si životy. Tak pojď. Všichni jsou metví. Ty lesní grázlové budou litovat, že se narodili. Tak. A tady je ten tábor. Tady myslím, že vyběhne jich docela dost. Nechci zpustit všechny. Neměli jste sem chodit. Teď vás stihne smrt, tak jako ty ostatní. Zapte je! Tak to se ještě uvidí. Takali. Tak pojď. Teď ho tam dojebem.
Liška to musí přežít, což přežije, což má pohru. Přemohli jsme ty parkanty. A teď už rychle z tohohle hroznýho lesa. Jasně. Hele, další mince je tady, to je třetí. Jo, máme. Tak. To je třetí mince, čtvrtá, tu, ta poslední, to je v tom šutráku. Jo? Takže ta je někde tady? Ne. Ta byla vedle, níž kousek. Tady jsou ještě dva bastardi, jestli si dobře pamatuju. Tady je mince. Jo, tady je poslední mince. 5 z 5. Jo, kdyby někdo chtěl, taky achievement. Jiško, dej to bubu! Jo, díky tomu, že ten Žižka má takový silný nebo velký retention life, což je obnova životů, tak vy úplně na pohodu a vlastně získáváte ty... Konečně, jsme na konci lesa. Životy. Snad budou naši padlí bratři odpočívat v pokoji. Tak jo? Tak, a teď vyrážíme do Plzně. Mistr přežití, dokonce demo se všema pěti vojákama. Achievementy... Zbývá jeden achievement. Skrytý. Asi, že to všechno doděláme sami. Mě zajímalo, co je ten poslední skrytej. No nic, dámy a pánové, hejte se. Dáme nastavení. Jazyk. To nepotřebujeme. Na těžkou asi dohrání. Můžeme zkusit ještě. Ale já mám času dost. Docela mě to baví. Musím to dohrát ještě na těžký. Víte co, úplně to top cool. Na tomhle lese je něco zlověstného. Měli bychom co nejdříve vyrazit. Nesmíme ji otálet. Na mince teďka kašlu. Doufám, že jsou mu i chlapi připravený, nebo jim zakroutím krky. A jako víte co, tyvo, to je taková nostalgie, jako a ještě je to v češtině, jo. To se mi prostě... Černěvem, nikde nikdo. Hej vy kůřelíny, vstávat. Hej mějte kostrou, nehodlám tady vystát důlek. To je pohyku takhle po ránu. Ať. Neremcej a počkat, kde jsou ostatní. Nám neutečeš. Chlapi, dejte těm bídákům co pro to. Práci a váleční zběhové. Budou tady mít někde tábor. Musíme najít naše lidi. Čertu, zabili Hinka, parchanti. Trošičku nabejstíme. To nebude těžký, jakoby zas tak. Ten bastard dostal cti rada. Na něj. Doufám, že se budeš smažit v pekle. Doufám, no. Tak pojďte. Hele, podívej, Puchlo. Další maso na porád. Jde sem. Puste ho. Dobrý. Tak to bychom měli. Teďka proběhneme tímhletím a doufám, tyvo, že to snad zvládneme i v pěti, jako tyvo. Co je to za divnou lávku? Pardon, nevím. Hrač mi utíkáš dolů. Jako jsi myslel nějakou dole? Tam žádná divná lávka není jde vidět, jako chlapi. Bratře Žižko! No, pojď. Věděl jsem, že mě tu jen tak nenecháte. Tři kušníci. Jsem rád, že jsi zdrav. Ne, dva co ostatní? Všechny pochytali. Já měl to štěstí, že jsem se stačil schovat v houšti. Další mrtví. Tak pojď. Všichni jsou mrtví. Ty lesní grázlové budou litovat, že se narodili. Je hezký i ten efekt, že je vidět, kdo zrovna mluví. Neměli jste sem chodit. Teď vás stihne smrt, tak jako ty ostatní. Zapte je! Tak to se ještě uvidí. Za kalich. Tak pojďte. Ah.
Nebudeš ho být. Konečně, přemohli jsme ty parchanty. A teď už rychle z tohohle hroznýho lesa. Tak, jdeme. Hodíško. A já si myslím, že to je ten achievement poslední na dohrátí, jakoby za těžkou obtížnost, no. Což jako je znát ta těžká obtížnost. Mají vyšší demáč, řekl bych, a větší HPčka, jo. Tak, pojď. Ty blbče! Dobrý. Dobrý, dobrý, jen tak tak. Píška musí přežít, najdi cestu ven z lesa. Konečně, jsme na konci lesa. Snad budou naši padlí bratři odpočívat v pokoji. Tak, a teď vyrážíme do Plzně. Hejte se, já jsem si to užil, líbilo se mi to. Skrytý achievement jsem nedostal. Nevadí. Je to zadarmo na Steamu, jak jsem říkal. Jmenuje se to Písně z Kalicha Pre-Alpha. Pokud máte zájem, hele, stačí si to tam najít a zahrát si to. Doporučuji. Mějte se všichni pěkně a čau čau.